Při výkopových pracích během rekonstrukce obecního úřadu v Postřelnově narazili v pondělí 17. května dělníci na předmět připomínající munici z druhé světové války. Pracovníci k nálezu přivolali policii, aby zabezpečila prostor, dokud nedorazí pyrotechnik ze specializovaného pracoviště. Dneska kolem 1 hodiny jsem zjistil, že jsem přijela policie a posledně jsem zjistil, teda, že byli přivoláni proto, že při rekonstrukci budovy obecního úřadu byla nalezena dělostřelecká, nevybuchla asi teda nějaká munice. Šel jsem se na místo podíval, zjistil jsem teda, že už tady policie víceméně prostor ohradila, aby tam nikdo nechodil. A byli přivoláni pyrotechnici, kteří teda jedou k nám až z Frýdku Místku, proto na ně musíme čekat delší dobu. K obezřetnosti vedla představitele obce skutečnost, že se v Postřelmově za války bojovalo. Já samozřejmě nejsem pamětník, ale pokud jsem teda mluvil s nějakým pamětníky, tak říkají, že tady se i střílelo, takže je docela možné, že to může být nějaká navybuchlá munice. Obecní úřad prochází omlazovací kůrou a práce na rekonstrukci objektu již finišují. Provádíme kompletně rekonstrukci budovy obecního úřadu. Už je teda chvíli k závěru, vevnitř jsou hotové již omítky a teď děláme teda venkovní fasádu a právě při provádění okapových chodníků, nebo jak bych to nazval, při výkopových pracech se našla tady ta munice. Přivolaný pyrotechnik dorazil k místu nálezu v odpoledních hodinách. Chvíle napětí vystřídalo zklamání. O munici se nejednalo. Po příjezdu na místo jsem zjistil, že se jedná o předmět, který je zhruba velikosti 75 cm, průměr 25 cm. Vypadal samozřejmě na první pohled jako dělostřelecký granát, což je správně, že byl přivolán pyrotechnik, ale po vyzvednutí tohoto předmětu bylo zjištěno, že se jedná o hranol, který je dutý, není v něm žádná trhavina, není tam ani žádný muniční prvek. Tato součást nebyla osazena ani dělostřeleckým zapalovačem, ničím, takže se jedná o předmět připomínající munici, který je teda ze železa a je bez trhaviny a je naprosto bezpečný.